Vstupte do světa jedinečného hlasu a humoru Jana Wericha. Milý Brochu, už dávno jsem chtěl napsat dopis nějakému vynikajícímu psovi. V e-shopu radiotéka.cz nově najdete dosud nevydané nahrávky Velké maličkosti, společné nahrávky s Jiřím Voskovcem a Miroslavem Horníčkem, písně Jaroslava Ješka, Verichovy pohádky a nejen to. Co by člověk pro legraci neudělal? Objevte Velké maličkosti na Radiotéce a stáhněte si Vericha do ucha. www.radiotéka.cz